Začíná tradiční páteční magazín u nás v kraji. Vítejte u jeho sledování. Pojďme i tentokrát začít stručným přehledem. Jihočeské letiště povede člověk s bohatými zkušenostmi z mezinárodního leteckého provozu. Rada kraje na tuto pozici jmenovala bývalého ředitele letiště v Bratislavě. A tisíce krásných a exotických rostlin zaplavily v těchto dnech Jihočeské muzeum v Českých Budějovicích. Jihočeské letiště v Českých Budějovicích má nového ředitele. Vůbec poprvé ho povede člověk s bohatými zkušenostmi s řízením mezinárodního letiště. Rada kraje na svém pondělním mimořádném zasedání do funkce jmenovala bývalého ředitele a předsedu představenstva letiště v Bratislavě Ivana Trhlíka. Letiště v Českých Budějovicích oznámilo další klíčový krok ke skutečnému mezinárodnímu provozu. Jeho vedení se teď vůbec poprvé ujme člověk, který má s řízením velkého mezinárodního letiště bohaté zkušenosti. Stane se jim bývalý ředitel letiště v Bratislavě Ivan Trhlík. Já mám radost, že se nám podařilo vlastně poprvé přivést do vedení letiště člověka, který má zkušenost skutečně s řízením velkého mezinárodního letiště, který byl ředitelem a předsedou představenstva letiště v Bratislavě. To je letiště, kde se odbaví třeba 2 miliony cestujících za rok a to je to, co tady potřebujeme. Nám se v podstatě podařilo odblokovat tu stagnaci toho letiště. Konečně se daří, že se odsud bude moc odlítat na dovolenou, ale to také sebou nese samozřejmě další kroky. A já musím říct, že velkým deficitem toho letiště bylo, že vlastně v jeho čele stály historicky lidé, kteří tam pracovali jako vojáci, ale nikdy tady nebyl člověk, který by skutečně v letectví, v tom mezinárodním letectví a v tom republikovém se nějak pohyboval. Vedení letiště se teď ujme manažer s mimořádnými profesními kvalitami, který v letectví prožil celý svůj život a dokáže na vysoké úrovni komunikovat se všemi organizacemi, které leteckou dopravu u nás i v zahraničí ovlivňují. To musí být člověk, který je schopen komunikovat s řízením letového provozu, s úřadem pro civilní letectví, s ředitelstvím letiště v Ruzyni, protože my budeme potřebovat pomoc vlastně při zahájení toho odbavovacího procesu. A pokud to není člověk, který je schopen tyhle ty věci komunikovat a v téhle té skupině profesně se pohybovat, tak je to velký problém. Vzhledem k tomu, že se teda v civilním letectví pohybuju celý svůj profesní život, tak tu genézi toho letiště znám docela dobře. Považuji to za velmi zajímavý nabídku. Rád se toho budu účastnit. Hodlám tomu věnovat maximum svého úsilí, dovedností, zkušeností, kontaktů, které mám. Podařilo se, myslím, vybudovat velmi pěkný terminálek a teď je jenom potřeba, aby to letiště začalo plnit tu svoji úlohu, to znamená, aby tam byl nějaký komerční letecký provoz, to znamená pravidelné čártry, dovolenkové destinace, no a vůbec nejlépe pravidelná letecká doprava. Je to teda běh na poměrně dlouhou trať, ale já tam ten potenciál skutečně vidím. Důvěry rady kraje a pana hejtmana si vážím a hodlám k tomu přistoupit opravdu velmi zodpovědně. První dovolenkáři odletí s Čedokem z Českých Budějovic letadly od společnosti Smartwings a to už začátkem srpna letošního roku. Následující měsíce tak budou pro přípravu provozu letiště klíčové. Rada kraje proto jednohlasně jmenovala nového ředitele na svém mimořádném zasedání už dnes. Do funkce oficiálně nastoupí ve středu 15. března. Jihočeská vědecká knihovna připravila pro své čtenáře velkou novinku. Od úterý jim půjčuje audioknihy online. Tuto službu nabízí jako první v celé České republice a pro registrované čtenáře je zdarma. Zřizovatelem Jihočeské vědecké knihovny je Jihočeský kraj. Už v minulosti byla tato knihovna první v Česku, která začala půjčovat e-knihy. Teď přichází s další novinkou. Doba pokročila a my přicházíme jako první v České republice první knihovna, která začíná půjčovat audio knihy online. My jsme se pustili do projektu spalmknihy.cz, kteří vymysleli aplikaci. My jsme ji od nich získali a naši pracovníci o České vědecké knihovně obětovali ten čas pro své klienty, aby mohli začít tyto audioknihy jim online systémem půjčovat. Lidé tak mohou poslouchat audioknihy přímo na svých mobilních zařízeních, kdykoli a kdekoli budou chtít. Díky této nové službě se čtenáři dostanou k širokému výběru audioknih pro děti i dospělé. V současné době nabízíme téměř 200 audioknih, které si čtenář může velmi rychle stáhnout z našeho katalogu
a půjčovat na svém mobilním zařízení, ať už je to telefon nebo tablet. Doufáme, že se nám ten počet velmi rychle rozšíří. První audioknihy si čtenáři online půjčili v úterý. Všichni, kteří jsou v Jihočeské vědecké knihovně zaregistrovaní, mají tuto službu zdarma. My jako Jihočeský kraj a potažmo vědecká knihovna budeme platit za to, že si někdo půjčí audioknihu vlastně tím vydavatelům. Jsou to takový palmáre, které za jednu knihu stojí 49 korun, ale to nese vědecká knihovna na svůj vrub. Samotné půjčení audioknih je snadné a rychlé. Kromě registrace v knihovně stačí mít už jen chytrý telefon nebo tablet. Druhá věc, kterou musí udělat, je zaregistrovat se u Palm knihy, kterým dodavatelem těch e-knih, kde se zaregistruje ze stejnou mailovou adresou. To musím zdůraznit, protože díky tomu dojde k propojení těch jednotlivých účtů, protože my za ty e-výpůjčky jako knihovna platíme. Pokud tohle udělá, ještě poslední věc, kterou musí udělat, je stáhnout si aplikaci Palm knihy. A to je všechno. Pak se podívá k nám do katalogu, vybere si patřičnou audioknihu, klikne na tlačítko půjčit si audioknihu online, otevře si aplikaci Palm knihy a může poslouchat. Věřím, že celý ten systém u našich čtenářů bude oblíben a bude se co nejvíce rozšiřovat. Orchideje, masožravé rostliny, kaktusy nebo exotická zvířata. To vše je k vidění v prostorách Jihočeského muzea v Českých Budějovicích. Některé rostliny si návštěvníci mohou i zakoupit. Taková orchie. Podívej se, táto. Vždyť si to naše blažena ani nezaslouží. Neříkejte, paní Škopková, já takovou najít. Výstava zaujme nejenom vůní stovek květů, ale i svou pestrou paletou barev. K vidění jsou živé orchideje, bromélie, dále rostliny suších biotopů jako kaktusy a sukulenty, nebo i masožravé rostliny. Já si myslím, že asi tak do určitě 2000, myslím i jako s prodejníma rostlinama. Těch výstavních rostlin je tady asi 300. Květiny doplňuje ukázka drobných obratlovců, plazů nebo motýlů. Výstava je prodejní, takže každý návštěvník si může od vystavovatelů květiny i zakoupit. Tady jsou vlastně rostliny rozděleny trošku na botanické rostliny a hybridní, to znamená vykřížený člověkem. A to pak je třeba, většina lidí samozřejmě má zájem o ty hybridy, to zná to, co se pěstuje v bytě. Návštěvníci mohou využít odbornosti vystavovatelů a konzultovat s nimi problematiku a nejvhodnější pěstitelské postupy pro své rostliny. Poradna je v provozu po celou dobu konání výstavy. Většinou se tady prodává v Česku, řekněme, 8 druhů orchidejí a v podstatě by se dalo, že jen 2 druhy jsou teplý, to znamená do bytu do 22 stupňů. Zbytek je temperovaný a to většinou lidem neřeknou v obchodě, my jim to řekneme tady a ty musí být třeba ve studeném pokoji. My se chodíme každý rok s vnukem, takže ten je spokojený, těší se. Mně se tu asi líbí všechno. Já teda nic moc, ale mám doma kaktus aspoň jeden zatím, tak zatím zůstaneme u menšího počtu, uvidíme, jestli do budoucna. Orchideje jsme měli doma, tam se nám moc nedaří, spíš kaktusy máme a takový palmičky, ty já mám moc ráda a tady jsme poprvé a moc se nám tu líbí. Během výstavy probíhají vzdělávací programy pro školy nebo květinové workshopy. Do Jihočeského muzea můžete vyrazit na výstavu až do 19. března. Každý pětistý návštěvník výstavy obdrží jako dárek orchidej zdarma a každý tisící návštěvník pak získá orchidej a balíček s pěstitelskými potřebami. Krajský magazín je u konce, jeho další vydání uvidíte zase za týden. Mějte se krásně a hezký víkend.